toho nepijte. Ne, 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 to mi nebude. Ej, ej. Takže jsme na letišti, Václava Havla, letíme do Eindhovenu, do Zero for Zero skateparku na ISA.com. Bye bye, I hope to see you again. Nenechali jsme se stáhnout do peníze. Peter si vzal boty, já jsem si vzal mikinu a bundu do ruky a hned jsme prošli, víš. Postal jsem to tam. Jo. Bohužel to vypadá, že jenom dneska nám bude svítit sluníčko, bude mít 13 stupňů, tak se pokusíme jít třeba někam na street, něco natočit i venku, aby jsme nejezdili furt jenom v halách. Jo. Jo. Teď to shiny. Teď to ne, vole. Tady nemáme tu zkusovou, no. My to postali, tak. My jsi zdal nejlepší hned před závodama. No, tak sem by nám snad měli přijet kolobrndy. Sezame, otevři se. Oh, dořekl jsem to a dvě minuty na to je, máme tady. My jsme chytili autobus hned. A jedeme do centra. No všechno jsme chytili úplně hned. Jo, baťuhy nám přijeli třeba během 2 minut, takže krása celý den, dneska sluneční. Yeah, yeah. Check it out, check it out. Tak, a jsme na hotelu. Hezký pokojíček s výhledem. Hele, ale tady ty spa collection, než mě dneska namasíruješ olíčkem. A the spa collection. Jo. Já jsem happy, vyhřál tady na sluníčku. V Holandsku nedávají vidličky k salátům, no, ok. Když to je trošku na homieho. Jako za starých časů. S rukama. Bez ruk. Bez ruk. Tak, ty tady Peter hitnul spot a my jedeme do parku. A ještě si teda užijeme sluníčka předtím, protože je fakt nádherně. Jo, ale se spotíme a nebude to hezký, takže počkáme, až to trošku zapadne a pak to tam pošredíme. Ale jako, tam, víte co, jako závody v sobotu. Jeden skejťák, tý nejlepší hale, kam jsme se s Ríšou nikdy nedostali. Jezdíme sem takových let a nikdy jsme se nezjezdili tady v tom Libovém parku, co je hned vedle toho, protože to rozdělovala stěna kvůli hejtu, který nějakým záhadným způsobem skončil a jdeme tam. Hey mate, nice to see you again. Yeah, you too, bro. Yeah, you are big now. Yeah, yeah. Big boy. My big knob now. Okay. Eat that. You can't even rise up though. No? Really? Yes. But no, we can. Takže až v pondělí můžeme jezdit tady. Damn it. Ale naštěstí jsme tady, takže dobrý. Dá se. Kámo, to je asi nejlepší park, co jsem kdy viděl. Něco vidíš vlevo, potom se posereš. Já musím dát tam a dát opět do soboru dolů.
Thank you, man. Yeah, no worries. This is the other wristband. Yeah. Ale i tak, to je asi jedno z nejlepších jako tréninkových míst ve střední Evropě, tyba, kde se můžete naučit, co chcete, takže jestli plánujete se učit nový triky do rezy, ale zároveň i najít dobrý streetový bowlový park, tak Eindhoven v Holandsku. Hned první den jsme se vydali i do Zero 40 parku, kde Ríša zkusí se najít jenom pár line před závodem, že máme dost času, tak se to může pěkně rozvrhnout a zabít to, protože už teď vám říkám, že to vyhraje. You will see. Postavte nám v Česku nějaký takovýhle park, protože já na to nejsem zvyklá, už nemůžu. Skvělá věc na tom parku je, že to má ještě další mini haličku, která je fakt zábavná, protože je to takový domácí malý skatepark. Tak jsme se tam šli jako na chvíli zašredit ještě s Jamie Hallem. Why is this my new crib and such this? Takže dneska první sunny day byl moc super a teď jsme už vyřízený doma. Najedli jsme se u Číňánku a bylo to moc výborný. No a teď teda dostříháváme video z dneška, který uvidíte zítra a bude jich víc, takže určitě tady tenhle kanál, na který to nahraju, tak ten je můj a trošku tam rozjedu jako nějaký videjka, no, takže... Takže to sleduj. Takže buďte ready. Odebírej. Pa, pa, pa. Ba, bum, bum. Thumbs up. Víte to, jak to dělají, ne? Tak, tak, tak.